polovině září jsme se setkali se starostou Starého Podvorova Ivem Padalíkem, který nás informoval o aktuálních investičních projektech obce. Mezi ty například patří dokončení rekonstrukce místní základní školy nebo výstavba venkovního sportoviště. O rozsáhlé renovaci základní školy jsme vás informovali v předchozí reportáži. Co konkrétně bylo jejím předmětem? Jedná se o kompletní rekonstrukci elektroinstalace, včetně jak silových rozvodů, tak i datových, to znamená samozřejmě počítačová síť, samozřejmě se dělala nová regulace topení, která má samozřejmě významné úspory potom samozřejmě v další do budoucna. Zabezpečovaný systém se vlastně prakticky znovu jakoby rozšířil. Rozšířil se kamerový systém, tím zvyšujeme bezpečnost, instalovaly se kouřová čidla a vlastně i nouzové osvětlení, které tady vlastně nebylo. Takže když to zhrnu, tak můžeme konstatovat, že vlastně ta škola je kompletně na dnešní podmínky, je prakticky zrekonstruovaná, co je dneska standard v těch školách. Ono to není vidět, je to všechno pod omítkou. Některé samozřejmě prvky jsou viditelné, jako zásuvky, vypínače, osvětlení a tak dále. Instalovali jsme tady samozřejmě i, co se týká tak přesný čas, což jako tady nikdy nebylo. Máme tady vlastně hodiny, takže děti můžou vědět přesně, kolik je hodin. Sice v dnešní době jsou mobily, ale i pro tu orientaci je to dobré. A samozřejmě se tady ještě instaloval tady ten rozhlas, který vlastně má možnost vlastně pracovníci základní školy buď v mimořádné hlášení, nebo můžou tam nastavit zvonění, můžou tam pustit hudbu, když je případně nějaký besídek nebo konání nějakých akcí. Cítím se tady moc dobře, protože před rekonstrukcí ta škola byla přece jenom taková tmavší, taková ponorá, a po té rekonstrukci se nám všechno prosvětlilo, je to moc hezké. V areálu základní školy jsme ještě chvíli zůstali. Obec tu totiž staví nové multifunkční hřiště, které dotačním programem podpořilo Ministerstvo pro místní rozvoj. Sportoviště bude primárně sloužit pro výuku tělesné výchovy, ale v odpoledních hodinách bude dostupné také široké veřejnosti. Plánujeme tady mimo teda dotační titul vlastně i kamerový systém, aby v podstatě bylo zabezpečeno to, že vlastně ten povrch a všechno bude v pořádku, nebude poškozen, protože jsou to dost velké investice a by jsme opravdu si byli jistí, že je to všechno v pořádku. Rozpočet je asi kolem 6 milionů, je to teda zase 80-90% dotace. Samozřejmě jsou tady ten kamerový systém, který jde za náma, samozřejmě je to navíc součástí toho je jak ta plocha, tak tady máme vlastně i běžeckou dráhu a do skočiště, která vlastně nám tady chyběla. Žáci základní školy se tak můžou těšit na nové moderní hřiště, které jim zlepší sportovní podmínky. Tělesná výchova probíhala částečně i v ulicích, kdy vlastně děti běhali po ulicích, aby si splnili nějaké ty limity, a opravdu jako v dnešní době, jako už by myslím, ta škola by měla mít určitě nějaký sportovní areál, který by využívala v podstatě opravdu pro ty děti, a měli tam i samozřejmě to rozkočiště, měli tam i nějakou tu běžeckou dráhu, samozřejmě to určitě i z hlediska bezpečnosti pro paní učitelky je to určitě lepší, než někde běhat po ulicích. Ze školního areálu jsme se přemístili na další sportoviště, a to konkrétně na víceúčelové hřiště. Víc jak po 10 letech vlastně fungování tady této plochy jsme naznali, že už by byla potřeba nějaká regenerace, takže zvažovat výměnu stávajícího povrchu za nový, což je v řádově asi nějakých 600 tisíc, anebo teda zvolit radši regeneraci, která prodlouží vlastně zase o dalších 10-12 let tady tu plochu zhruba za 80 tisíc, tak jsme radši zvolili samozřejmě tu druhou variantu, kdy vlastně, která spočívala v tom, že se kompletně ten povrch proprál vysokým tlakem a zase znovu se došlo vlastně k tomu zapískování a kompletně úpravy podloží, takže prakticky za 80 tisíc jsme získali teoreticky nový povrch, který nebyl vyložen na to na likvidaci. Jak Ivo Padalík zdůraznil, je nejen důležité obec budovat, ale také se o ní starat a pamatovat na obnovu stávajících prvků. Stejný přístup uplatnil také u protipovodňových vpustí, které nechal zregenerovat. Dále obec investovala do prodloužení místních komunikací. Byla to komunikace na řádku, kdy vlastně před rodinnými domy vlastně lokalita, kde vlastně nebyly žádné jakoby přístup, jak se říká, suchou nohou, tak se realizovala vlastně tam povrch jako zpevněný asfaltový a další vlastně tady v lokalitě sádky prodloužení taky komunikace jedné. Je to samozřejmě, ty komunikace máme dluh vůči občanům samozřejmě v různých lokalitách, ale toto je jakoby poslední jakoby zpevnění. Pak budou samozřejmě následovat nějaké další opravy. Do konce letošního roku má vedení obce v plánu dokončit rekonstrukce spojené s výstavbou chodníků a se zmiňovaným prodloužením místních komunikací. Ze Starého Podvorova se s vámi loučí Regionální televize Jih.